Přepsal, připsal, nezavíjejte prase velkými písmeny. Tomhle dopise píše váš dědeček. Jsem si jist, že jestli má naše Matilda tvé vlasy a oči, jak píšeš, vyroste z ní velká krasavice. Nevím, jestli je to tak. Ale lidé říkají, že vypadám dobře. Rozrušili vás ty dopisy, slečno. Ty ani ne. Ale vzpomínky, co mě trápí. Najednou vystanu, když jsem myslela, že jsou spoutané. Tady je dopis od Petra, který napsal ve škole. Navadí, že skoro nevidím, abych ho přečetla, ani že jednou bude na Prahe. Četla jsem ho už tolikrát. Milá matko, zase jsem byl byt a viděl jsem ducha. Pošlete mi prosím koláč, si to jdem. Poslali ho daleko od domu. Došlu se. Ale nevycházel to tam jak tam já. Tak se otec rozhodl učit ho doma. Aby nemohl zajebačit. Protože Petr měl hrozný zvyk, dělal žarty. Neustále si vymýšlel. Petr už nebyl chlapec, ale zcela nerozuměl. Good girl, Amy. Amy. Můžeme svobnout cvičky, nevidím? Kdyby se měla ten úřad Ben? Ben? No? No? Benny. Ben. Jednou se otec vrátil z procházky a viděl u lepfary na flíku. Když přišel blíž, uviděl v zahradě ženu s dítětem v náručí. A žvatlala na něj jak na nebo. You're scared. You're scared. Drop the mines. Myslel, že je to Debora. Ale byl to Petr. V čepci a v jejich hráškově zelených šatech. A v náručí držel polštář zavalených šálu, jako... Jako by to bylo mimino. Otce to Petr uchopil. Že vzal se vůl a kuráka Petra předtím zbyl, až toho měl dost a oba plakali. Do toho lidé odešli. Amy? Že to nebyla slečna Debora. Petr se tak stýl. He's a baby, Amy. You're jealous, are you? You're jealous, Amy, are you? You're jealous. Amy, no. It's a baby. Look where she is. There she is. There she is. Trouble. No. You're trouble, eh? Amy. Amy. Já myslela, že jste pana Houbruka odmítla. Doufala jsem, že přesvědčím rodinu, že stojí za to. Cítila jsem, že to potrvá.
Ben. Benny. Beautiful boy.